Čus, tady je Sabrina. Vítáme vás u dalšího dílu na hru Amnesia Key to Freedom. A můžeme začít, dobře, tak to zapni. Zvolit co? Víceméně. Tak, toto, jo? Ne, mody. Tak jdeme na to. My jsme ale nezajeli moc vlastně. No. Do prdele. To bude. Jaká musíš to ještě trochu, to strašně řve. Jsem nervózní už teda. Takže my jsme skončili tady. Vlastně u té chodby. No, to počkej. Tu je více dveří. No, to asi nejde. Zkoušej obrazy zhazovat potom. Mhm. Jsou? Ty vlastně vyplitovala všechen olej, co? Mhm. To prdele. Tak, je skrýňka. Tady samozřejmě nic není, jako obvykle. Doufám, že tu nebude skříň velká. A do prdele. Víte, tu je skříň, aha. Mám to otevřít? Jo. Bum! Sakra, líst! To ne. Teď se připravíme na to torno. Torno? Že by tu nic nebylo? Zkus pamatuješ ještě ty druhé dveře do té skříně. Že mi se chci jít domů. Tak není, tam není. Co děláš? Čekaj, to vlastně ty nešli. Ne. Ty jsem zkoušela? Nevím. Ty vole. Já vlastně... Co to svítí? Aha, bráva v kartání. My máme toto. Tak... Toto je jako chci zkoušet na všechny pojebané dveře. No. Zkus odhodit ten obraz. Nebo ty obrazy. Najde ho. Ještě tam je jeden. Já počkej, ale to zkusím. Kde? Tady někde? Tak nic. Já zkusím to na dveře. Tak si nasete, vysadte si oči. Ježíš. V tom případě tady ještě musí něco bejt. Ještě na tamty jsi to neskoušela. Toto? Toto? Jo. No, a co teď? Netuším, protože to prase mi furt něco. Tady oslovuje Hitlera. To je ale trestný čin. Tu musí něco bejt ještě někde. Co vlastně s tou pákou? Ona se tam posrala, ne? No. A bože. No, super. Ty za to. Ty ne. Co to? Aha. A do prdele, počkej, tu ještě někde obraz, tu ten nešel, že jo? Proč mi tu děláš, ty králo? Ty! Sakra! To je co? Nic. To zkusím tu na ty, zkoušela jsem to.
jsme přišli? To je to. A to není nic jiného. A ještě se do něho nejde dost. No. Tam, zkus vy odhodit ten jeho obraz. Ten? Mně se dá, že to je, že tam furt ukazovalo něco. Počkej, no jo, ten pojímané jméno. Papi. Kámo, já tě rozparám a ty hnedka budeš mluvit. Jak nelze? Dín. Konary, tu se nedá nic dělat. Moje řeč. Rozmať to tam. Jako po rokovém koncertě. Ani láva mu nejde onožit. Co je za blbost? Bože, tak si dá se ty tupče. Počkat, ale... Počkej, ne, nic, jen to stopni, tak já to stopnu, jo. Takže. Normální, continue, zasni tu lampu. Jo, tak. Já se zkusím vrátit. To je blbost, že, ale. No, jo. Počkej, běj. Ano. Na tom se tam podívej, jestli to, že tam je to, ne, tu. Ne, tak nic, to zešlo z mého ďábelského plánu. Ach, ta kofola. Nemáš být tě. Tak to nevím, kurva, nejsou tu nějaké dveře ještě? Ne. Já ten kočíkou zkusím posunout hlavy. Tak asi banán. Ty prase, odhod tu hlavu. To se mi snad zdá. Tohle není striptýzový klub. Ale no tak. Tu proč sakra by to okno bylo jenom tak pro nic za nic? Rozbí to. Come on! Už tak, na ze srandy si řekli, že ať tam je trochu luftík. Kurva, ale my jsme poslali tupáku. Bez tak jsme to zničili. Do prdele. Co to děláš? Tu se furt něco blíští, ne? Leskne. Boha jeho. Nevím, zkus ten obraz pajtnout. On mi přijde, že je taky na šuro. On je na šuro. Zkusím z každé strany. On tak asi baník. Počkej, ukáž na to, na ten nůž. Najdi sir. Rozuměla jsi mi? Jo, mám najít sir. Jo. Řekni mi do prdele, kde tu mám najít sir. Na stole. Aha, to nebyl sir, to byl sušenky přece. To je jedno, zkusíme to rozpítvat. A běž. Co děláš? Zkus to rozkuchat. Fuj, pěkně splesnivěli sir, to vypadá jak ty kuky, ty. Čapni. Počkej. No, tak nic. Zašla z mého ďábelského plánu.
Do prdě, teď se tu nedá nic dělat. Ani ten sýr tu není. Na to rodně z těch hnusných denících a město nechce číst. Prdele. Plátky síru. Lahodného síru. Aj karamba. To je v prdelí. Ale co ten... Co tak muži? Ukazuje tam. Tak jdeme. Tu. No to bylo asi předtím na ten obraz. Demon. To prdele, to nejde. Kdo je to? Ani tam nedohodíš. Počkej, Ulriko, dej. Ne, tak to jsem dala blbě. Co je to? Ježíš Maria. Ne, tak to nevím vůbec, nemám páru. Mé anglické znalosti jsou značně omezeny. Něco musí být. Počkat, ale já si dám nastavení, já si to úplně to. Z to, tak. Teďka budeme v obraze. Uvidíš, tu se něco najde. Něco jo, někde. To vidím. Nesmíme dělat jen unáhlené závěry. Ta skříň tu nebude nadarmo. Taky k mamince. Bože! Za co mě tresteš? Všecko to tu pro... Ne. Jo, taky jsi zmyslela. Všecko to tu teď, jak to máme vidno. Světlo, ano, přesně tak. Ale já bych se vrátila úplně zpátky a víš, jak tam byl taky ten zámek. Ten. Ne, no. Jo, no, víš tam. To jsem... Ještě vydrž, zkusím to. To prdne, co? Se ho aj, karamba! Ten kreténík má pořád nataženou tu hnátu. Vypadá to tě. Já musím vyskočit na ten klavír. Banan. Čokošce. Tak se tam zkus vrátit. Ty zhnilá bestie! Na mé nervy. Mami. Tak se vrať. Jo, počkej. To bylo tam tím směrem, že a ještě tu se podívám. Kdyby byl chytrý, tak skočí na ty stromy. Že chytí se šimpanz. Šimpí! Je to debil. Vyškajme s tím, že tam byl ten jo. Prohnilý zónik. Ne. Ano? Ne, tak nic. Máš nějaké námitky? Jo. Bože, kurva, jak dlouho už hrajeme? Nevím. Tak to je v prdeli, to není půlhodinový záznam. Aj, kde by to? Tak se na to ještě tuplně dívat, nikdo nebude. Počkej, nebo tu do těch dveří. Sivě se roku.
to kurva basement, co to je? To tež bylo basement. To vypadá jak v tom spermie, ty sloupy. Ty tu nic není, sakra. Není tu ani prd. Přesně ani tak. Prd. Ani, kdyby tu byl. Tak aspoň něco, ale ani prd. Ne, to je vražda. Teď už to jde. Aha, no. Víš co? Tady to skončíme, tohleto, a potom začneme novou. Dobře, čus. Dobře, takže... Učí se s váma klub buzerantů. Jo, cash bylo. Já jenom. Ne, takže my se s váma loučíme v této partituře. Bože, chceš mi to zničit? Jo, je to křivé. Všimla si zbude. No tak, pokud se vám líbilo, like, pokud ne dislike, to je automatika. Pište komentáře a zatím zdraví.